Takže čau a vítejte zpátky na Potítku, pokračí od moce, kde se dneska podíváme na život a dílo básníka Vladimíra Holana. Psala si o to Eva Bortelová, doufám, že jsem neskomolil jméno, a já jsem si řekl, proč ne, to zní jako dobrý nápad, ale musím si přiznat, že tenhle díl vznikal asi s největšími porodními bolestmi ze všech Potítek vůbec. Protože Holanovo dílo je strašně komplikované a vtěsnat ho do nějakých 10-15 minut je dost náročné. Takže nevím, jestli tenhle díl uspokojí vaše potřeby, pokud ne, tak se omlouvám. Stejně tak je dost těžké mluvit o Holanově poezii a nepoužívat nějaké komplikované termíny odborné. Pokusím si to vysvětlovat nějak lidsky, ale opět nevím, jestli se mi to podaří. Takže tolik k omluvám a teď zpátky k Holanovi. Takže Vladimír Holan se narodil v roce 1905 a zemřel v roce 1980. Takže už podle roku narození vidíte, že náležel plus minus do stejné generace jako Hrubín, Seifert, Taige, Zahradníček, Čep, všichni tihle velcí básníci čeští. A podobně jako většina z nich, v mládí úplné jeho počátky jsou opět spojené s poetismem. První jeho sbírka Blůznivý vějíř, někdy Bláznivý vějíř, říkal Holan, tak tam jsou vlivy poetismu hodně patrné, ale u dalších sbírek ze začátku 30. let tam už si šel Holan naprosto vlastní cestou a nelze ho zařadit už k nějaké básnické skupině nebo k nějakému směru. Holan to je zkrátka termín sám o sobě. Ve 30. letech na začátku napsal básně třeba teda sbírky jako Triumf smrti, Vanutí, Oblouk. Tohle jsou sbírky, které patří k tomu nejkomplikovanějšímu, co nám česká poezie nabízí. K tomu se za chvíli vrátíme. Ale nepsal jenom komplikovanou lirickou poezii, hodně filozofickou. Na konci 30. let a v průběhu 40. let se jako většina ostatních básníků vyjadřoval také k politické situaci. Jo, už názvy těch sbírek vám napoví, o co šlo. Září 1938, Odpověď Francii, případně po válce, Dík Sovětskému svazu, Rudoarmějci a tak podobně. Holan nebyl jenom básník, napsal i několik prozaických textů a především je taky uznávaný jako překladatel. Překládal třeba Rilka, Mickiewicze, Baudelaire. A já nevím, já nejsem odborník na překlad a už vůbec ne na překlad poezie, ale u Holana se translatologové, to znamená odborníci na překlad, dělí do dvou táborů. Jedni říkají, že byl naprosto geniální překladatel a druhý říkají, že ty autory původní ničil, protože v těch překladech jeho je víc Holana než Baudelaire, nebo než Rilka. Jak říkám, já to nedokážu posoudit, ale většina odborníků je toho názoru, že Holan byl skvělý překladatel. Co se týče jeho života, není tam moc o čem mluvit. Vysokou školu nedokončil, měl vystudované jenom gymnázium. Nejdřív pracoval chvíli jako úředník, tuším v nějaké bance nebo pojišťovně, ale už ve 30 letech se nechal penzionovat a zbytek života se věnoval výhradně literatuře. No, psal poezii, přispíval do různých novin, časopisů. Tolik teda velice stručně, jenom nějaké základní informace. Ještě připomenu, měli byste taky znát jeho liricko-epické skladby. Asi můžu doporučit Teresku Planetovou ze začátku 40. let. To je pěkný příběh a na rozdíl od většiny jiných Holanových textů se to dá i pochopit celkem snadno. A zajímavá je taky Noc s Hamletem. Je to velice komplikovaná sbírka opět a nemám čas pouštět se do nějakých hlubších rozborů, ale stojí za přečtení i pro ty, kteří nemají úplně tak vážný zájem o poezii. Ale co se týče zbytku Holanovy tvorby, tohle video bude asi trošku zvláštní, protože vám asi nebudu úplně doporučovat, abyste si Holana brali k maturitě a možná ho dokonce i četli, pokud skutečně nejste nadšenci, kteří mají hodně rádi nebo dokonce milují poezii, protože jestli ne, jestli tyhle videa sledujete jenom proto, abyste si tak nějak pomohli s přípravou k maturitě, ale literatura vás nezajímá, moje rada je, držte se od Holana dál, protože se do toho budete 5 minut koukat a pak to znechuceně zahodíte s tím, že tohle není poezie, že to je jenom snůška nesmyslných výrazů složená dohromady. Proč tomu tak je? Mimochodem neříkám, že to je pravda, říkám jenom, že to může být dost častý čtenářský dojem. Ale proč tomu tak je? Holanova poezie zdaleka přesahuje rámce literatury, která má především funkci estetickou a funkci didaktickou. Jinými slovy, literatury, která má být jednak zábavná a jednak výchovná. Víte, i když čtete třeba Máchu,
tak tam je zásadní ta estetická funkce. Vy můžete si užívat a obdivovat krásu českého jazyka a toho, jak ho Mácha používá, jak pracuje s jambem, jak zajímavě kombinuje básnické prostředky, jak sugestivně stvárňuje tu jarní přírodu. A zároveň tyhle všechny estetické věci stojí v kontrastu s tématem Máchova Máje, s tématem smrti, zániku, pomíjivosti lidské existence, viny a zločinu. Když jdete třeba Orwella, opět tak vám to pomůže pochopit, v čem spočívá zrůdnost všech totalitních režimů. Když čtete Mladého Nezvala, tak to je naopak poezie, kterou je radost číst. To energické, dynamické, svěží. Ve stejnou chvíli se smějete a zároveň vám vyskakuje husí kůže z toho, jak Nezval kombinuje závažná i veselá témata. Ale Holanova poezie tohle naprosto překračuje a spíš než o poezii se jedná často o filozofické traktáty zalamované do veršů. Samozřejmě, které jsou rytmické, melodické, často libozvučné. Neříkám, že to není poezie, říkám jenom, že to je poezie, která přesahuje rámce toho, co si běžně představujete pod termínem báseň. A v tomhle ohledu Holanova tvorba, alespoň v českých dějinách literatury, nemá moc obdoby. Jo, můžeme s ním srovnávat některé básníky. Nevím, řeknu Emil Juliš, Karel Šiktanc, z těch méně známých třeba Rio Preissner. No to jsou všechno básníci, které, když čtete, tak je potřeba mít otevřenou encyklopedii a mít načteného Platona a Aristotela. Ale u Holana je tohle všechno extrémní. A je to záměr, protože Holan se nám nesnaží dávat odpovědi na nějaké otázky, které si sami nedokážeme zodpovědět, jako je tomu většinou cílem u většiny jiných básníků. Holan namísto toho, aby nám dával nějaké odpovědi, tak nás jenom nutí přemýšlet. A naprosto extrémním způsobem. Jo? Protože víte, poezie, teď půjdu trošku stranou a vrátím se k Holanovi až za chvíli, ale poezie, metafory a metonymie do velké míry fungují na stejném principu jako hádanka. Já když učím nějaké úvody do interpretace textu nebo úvody do studia poezie, většinou začnu úryvkem z prvního zpěvu Máchova Máje, kde Mácha píše a slunce jasná světu jiných, bloudila blankitnými pásky. Všichni jste se učili tuhle pasáž na spaměť, takže tohle znáte. A vždycky se ptám studentů, co jsou ta slunce jasná světu jiných. Tohle je úplně ukázková metonymie a funguje to úplně přesně jako hádanka. Jo, slunce jasná světu jiných jsou samozřejmě hvězdy. A vy musíte uvažovat stejně, jak uvažujete, když se snažíte rozluštit hádanku. Jo? Slunce světu jiných. Co jsou jiné světy? Zřejmě nějaké jiné planety, že někde jinde ve vesmíru. A ty jiné světy mají také svá slunce, jo, to znamená hvězdy. Stejně jako slunce je hvězda naší sluneční soustavy, jiné sluneční soustavy mají také svá, řekněme, slunce. Takže na jednu stranu báseň vás nutí hledat klíč k tomu, co básník říká, ale zároveň to působí i esteticky příjemně. Protože buď mohl Mácha napsat na modrém nebi byly hvězdy, a nebo mohl napsat slunce jasná světu jiných uvodila blankitnými pásky. Což zní lépe a nutí vás to uvažovat. Jo, mohl bych pokračovat s příklady poezie jako hádanky, ale myslím, že chápete, o čem je řeč. Ale Holanova poezie to není jenom hádanka, to je šifra. To je extrémně komplikovaný kód, který je těžké až prakticky nemožné rozluštit. Vy k tomu, abyste se dostali aspoň náznakem k odpovědi na to, co říká Holanova poezie. Jednak potřebujete mít celkem rozsáhlé znalosti filozofie v tom úplně nejširším slova smyslu. Potřebujete znát Platona, Aristotela, tradiční antickou poezii i prózu. Všechna možná fakta o všech možných oblastech lidského vědění. A zároveň vy musíte rozebírat ty texty do úplně nejmenších detailů. Srovnávat různé pasáže, srovnávat různé texty v rámci jedné sbírky i v rámci různých Holanových sbírek. Hledat nějaké intertextuální odkazy na texty jiných básníků. Experimentovat, skládat dohromady názvy těch básní s některými motivy, které se v těch básních objevují a tak dále. A navíc, i když vy všechny tyhle znalosti máte, a nevím jak vy, ale já je třeba nemám, pořád ještě jste strašně daleko od toho, abyste zjistili, co vlastně ta básní říká. Já vám schválně teďka přečtu úryvek z jedné básně Holanovy z 30. let. Ta báseň se jmenuje Antaios a potom Dan
myslím, dá radši na obrazovku i přepis toho, co teďka říkám, protože jednak nemám úplně dobrou výslovnost a jednak byste si mohli říkat, že jste mi jenom špatně rozuměli. Takže cituji. Opadávajíc v nahost pod svým věncovým, píte a sijete mě. Výroky božské, božské a novým. Spar země však, spar země. A ten, kdo odvážil se zvýše nad trojzvuk, platany, hroudy, zřídla. Byť hořce chval, i když ti neznám luk, zlomenou naléhavost křídla. Takže vidíte, když to takhle vytrhnu z kontextu, tak to zní jenom jako náhodně vedle sebe poskládaná česká a někdy ani ne česká slova. Zároveň Holland tohle podporuje i tím, že používá slovní spojení, která ne snad, že by to byly jenom oxymorony. To jsou vyloženě nesmysly, alespoň na první pohled. Kovadlina vody, k tobě se vzdaluji a tak podobně. Samozřejmě vy můžete si přečíst studie a z těch studií zjistíte aspoň nějakou malou nápovědu toho, jak ho načíst. Snažte se hledat dualismy, ale ne ty prosté protiklady, jako je mládí a stáří, bohatství, chudoba, krása a ošklivost. Tedy takové protiklady, které jsou relativně snadno pochopitelné, i když jsou snadno relativizovatelné, že? Každý si představuje krásu a ošklivost jinak. Každý si představuje bohatství a chudobu jinak. Ale dualismy Holanovi jdou mnohem dál. Ty jdou do takových nějakých mezí, kde vy už jenom tušíte existenci těch termínů. Ale najít nějakou jejich definici je opět prakticky nemožné. To jsou témata jako plynutí času versus věčnost, bytí a nicota, tělesné a duchovní, nebo materiální a ideové. Tohle všechno dělá Holanovu poezii strašně komplikovanou. Takže pokud chcete dát Holanovi šanci, začněte Tereskou planetou. To je krásný liricko-epický příběh, jeden z mála textů, které si pamatuju z paměti, básnických, snad kromě Máchova máje. A to je opět proto, že je to velice rytmické, rýmuje se to, ta poezie plyne a vpaluje se vám do hlavy. Jo, takže zkuste třeba Teresku Panetovou. Pokud se vám bude líbit, přečtěte si nějaké studie. O Holanovi vznikly stovky studií, protože jak je ta poezie komplikovaná, tak je vyzývavá. Jo, čtenářsky atraktivní a vědci literární ty Holana milují, protože se v něm můžou hrabat, aplikovat na něj různé své teorie literární, nacházet tam to, co tam pravděpodobně ani není, což nevadí, jo, protože poezie nemá jeden význam. Vy si mě můžete hledat významy, jaké vy sami tam hledat chcete. Jo, přečtěte si studie od Javiera Galmiše, od Opelíka, od Vladimíra Křivánka. Z těch mladších badatelů můžu doporučit třeba Báru Bártovou. Řada jejich textů vyšla v Aluze a jsou dostupné online na stránkách www.aluze.cz. Až tohle všechno budete mít přečtené, zkuste vzít do ruky některé Holanovy texty z 30. let, třeba Triumf smrti nebo Vanutí. A uvidíte, jak se vám to bude líbit. Ale jak říkám, pokud tato videa sledujete jenom proto, že máte jako nějaké usnadnění přípravy k maturitě, naučte se z paměti 5-7 Holanových sbírek, zapamatujte si, že se narodil 1905 a umřel 1980 a rozhodně si na seznam maturitní četby nepište nic od Holana. Tak, to byl zvláštní díl, že? A abych teda vynahradil to, že dneska jsem toho řekl strašně málo, příště udělám díl vyloženě užitný, protože maturity jsou za dveřmi a vrátíme se do 19. století a pokusím se vám říct nějakou zábavnější formou, kdo to byli ti Ruchovci a Lumírovci.